Před více než 15 lety napsal Luděk Galuška knihu Slované doteky předků. Nejspíše byla čtivá, protože se poměrně brzy vyprodala. Také to byl jeden z důvodů, proč autor přistoupil k napsání další knihy s podobným názvem Slované stopy předků. Část textů v ní zůstala stejná nebo mírně upravená. Objevují se však také kapitoly zcela nové a novinku představují i citace odborné literatury. Slované stopy předků o životě na Moravě 6. až 10. století naznačuje, že jsme v prostoru a času tady u nás a že jsme v tom raném středověku a chceme představit ten život, ale i smrt těch starých Moravanů v tom daném období. Kniha se dostala do světa 26. dubna, kdy byla slavnostně představena ve staroměstském event centru. Její premiéru si nenechala ujít celá řada osobností. Mezi ně patřil například hejtman Zlínského kraje Jiří Čunek nebo olomoucký arcibiskup Jan Graubner. Mám radost z toho a doufám, že to pomůže zase rozšířit znalosti některých lidí a dá další důvody k takové zdravé hrdosti na naše kořeny a k odvaze být zodpovědný vůči budoucnosti. Luděk Galuška společně s kolegou Milanem Mačincem z Moravského zemského muzea měli v plánu pracovat na obsahu knihy 3 měsíce. Nakonec ale světu představili publikaci, kterou sepisovali bezmála rok. Má přes 300 stran a 410 obrazových příloh. Já se vždycky snažím, aby si ji mohl přečíst i normální člověk, aby nebyla jenom pro vědce. A už nakonec to, že část těch textů je z té starší publikace, naznačuje, že si myslím, že jsem tomu nespronevěřil a že je to i kniha pro normálního člověka, ale i pro toho zároveň, protože tam přes 30 stránek odborné literatury, soupisu odborné literatury, kdo se chce třeba v tom daném problému i trošku víc vzdělat, kdo se chce dovědět trošku cosi víc. Je to skvělý člověk, velký odborník. A když spolu hovoříme o těch dávných časech, tak vždycky o ní čerpám inspiraci, ale taky takový jako klid, který člověk nabíde, když si uvědomí vlastně, jaká je historie tohoto místa, kde my dneska žijeme, kde pravděpodobně budou žít i naše děti a vnuci, tak to mě hrozně těší. Autor nové publikace ale nenechává nic náhodě a už teď pracuje na další knize. Naváže na 2 předchozí a tak utvoří ucelenou trilogii. Světlo světa by měla spatřit do 2 let.